Jak se to stalo, že jsme měli možnost s Miloněm Čepelkou vystoupit na jednom pódiu k minulosti, si moc dobře pamatuji, ale pamatuji si to zcela jinak, než sám náš milý přítel. A já si myslím, že by stálo za to, aby v tuto chvíli i on sám své vzpomínky poodhalil. Myslím, že budou pro mnohé z nás i z vás zajímavé. Pro mě taky, protože paměť chátrá. Nicméně ano, když jsem prvně narazil na police symfony orchestra, bylo to v Červeném kostelci a tenkrát jsme si nějak společně usmysleli, že tam zaspívám jako sám celou píseň Šel nádražák na mlíčí z Cimrmanovy hry Švestka. A musím říct, že jsem do toho šel odvážně a taky jsem to kvůli tomu trochu zmastil, protože jsem nebyl zvyklý na celé ty sloky. Ale police symfony orchestra, víte, já když jsem se tehdy dozvěděl, že existuje, tak jsem se tak tvářil, no jo, no dobře, další mládežnický orchestr, ale ono to není tak jednoduché a kdykoliv od té doby slyším tuhletu marku, tuhle firmu, tak jsem najednou dojatý a jsem dojatý i dnes. Když mě Petra Soukupová požádala, jestli by Jára Cimrman se nechtěl připojit k té oslavě 10 let trvání tohoto krásného orchestru, tak jsem neváhl ani chvíli a řekl jsem ano. A když jsem se ptal, co bychom tu měli, a ona řekla, že bychom si mohli zopakovat, jak šel nádražák na mlíčí. Tak jsem si byl jist jedním, sám na to nebudu. A protože vy jste parta a skvělá parta, a my jsme taky parta, i když menší, tak dovolte, abych k sobě přizval své kolegy, protože jenom v kolektivu to jakž takž můžeme zvládnout. A tudíž prosím. Prosím, Roberta Bártu, budu se snažit podle abecedy, Roberta Bártu, Petra Brucknera, Petra Reidingera, Geniu Rumlenu a Zdeňka Svěráka. A my se tedy dovolíme připojit se k oslavám 10. výročí symfony, police symfony orchestra. A s panem dirigentem jsme se domluvili, že půjde blíž k nám, no ne k nám, ale abychom na něm viděli, na něj. To je to hlavní. A jdem na to. Šel nádražák na mlíčí. 16.05, když projel nákladní vlak na Prahu, uchopil chradlař Karlberka nůž, opustil pracoviště a vydal se na trati. Byl klidný slunečný den, traťový svršek se zelenal bohatými trsy rozkvetlých pampelišek. Poříčí, šel nádražák na mlíčí, mezi pražce. Nechcíští vlak profičí, bude píce králičí, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní vládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní vládenci.
Jak Berka podřezával trci mlíčí, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového návěstidla spatřil Marii Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti, plnila mlíčím svůj proutěný koš. Náda Žák zakřičí, kam to chodíš na mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla Madla pro sebe, ale Berka hluchý není. A na železnici dějou se věci, a na dráze jsou zaměstnáni švarů márenci. Na železnici dějou se věci, a na dráze jsou zaměstnáni švarů márenci. Berka Reskové vysvětlil, že na mlíčí, které je u dráhy, má nárok on, jelikož je také u dráhy, ale žena se dál oháněla kudličkou. Když mu doslova pod rukou odřízla nejlepší trs, Berka zrudl a v slunci zablískl jeho nůž. U božáku zarudlí, chceš-li, tak pojď na kudli, aj sponácká ty zmije. Dráze patřej mašiny, všecky pražce a šíny, ale mlíč obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou dvaky zmáky, švarnu na venci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou dvaky zmáky, švarnu na venci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jeho západní dráhy doktor Václav Kulihrach. Byl to čerstvý vdovec a kochal se pohledem na tu naši malebnou českou krajinu. Ještě že si vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen protože čista jasna věl mezi ně. Inspektor, státní drak, doktor Václav Kulihrach, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Kdo z nás Čechů není chovatel? Ani inspektor nebyl výjimkou a proto měl pro oba zápasící pochopení. Aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma malochov statných českých strakáčů a své inspekční cesty rád spojoval s cestou za krmením. Povídá ty kadle, ty máš službu na hradle, ať už si tam, ať už si tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Nad Pešuňkem se rozhostil vlají podvečer. Polinice vyhřáté odpoledním sluncem se leskly a vstup nad nimi se tetelil. Telegrafní sloupy podél trati hůčily svou monotónní píseň dálek, doprovázenou staketem crčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul se maporem. Když návěst přemíná, jede kolem drezína, a vnímat nás inspektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou tam městáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou tam městáni švarní mládenci. Dámy a pánové, pan Milan Čepelka, Petr Bruckner, Zdeněk Svirák, Gennadij Rumlena, Petr Reidinger a Robert Bárta. Legendy divadla Járy Cimrmana.